Krásné a příjemné sobotní odpoledne. Turnaj Tips pro CSGO Bratislava pokračuje druhým hracím dnem, tedy skupinou B, ve které se představí týmy Sinners, Kryptova, Entropic a Unity. Já jsem Honza Hrušovský a společně se mnou tu budou i analytici, kterými opět bude Pavel Kristián, alias Učňák, ahoj. A samozřejmě Vojta Pres, a.k.a. Vango, ahoj i tobě. Dobrý den, ahoj. Ještě než se dostaneme ke skupinám, pojďme si říct, co je tenhle ten turnaj vlastně zač. Je to druhý z celkových čtyř turnajů, který tady Tips for CSGO, takový jako tur, řekněme, máme. Ten první byl Tips for CSGO Praha, který před nějakým měsícem a půl ovládli hráči Dynamo Eklot. Nyní máme před sebou Bratislavu. Na to naváže na podzim opět Praha, akorát, to asi už nebude v Counter-Strike Global Offensive, ale možná v Counter-Strike 2, kdo ví. A potom samozřejmě listopad a naše oblíbené Brno, protože tam bude finále mistrovství České republiky. No, taky o co se hraje? Dneska se hraje vlastně o nějakých 430 tisíc korun. Nebo dneska ne, teda vlastně až za 14 dní na tom finálovém eventu v Bratislavě. Ale tam vlastně celkový prize pool bude 430 tisíc korun, kde první místo bere rovný čtvrt milion, nádherná porce peněz. Za druhé místo je 100 tisíc. Třetí, 50 a čtvrtý, který tam do té Bratislavy přijede, dostane 30 tisíc korun. K tomu jsou samozřejmě nějaké mečer body, nebo pro vítěze slot do kvalifikace ESL Pro League. My jsme... Tam už jsme si ukazovali, že jsou to vlastně tři zápasy v té kvalifikaci od toho, aby se tým dostal do té ligy mistrů československého, světového Counter-Strike. No. Liga mistrů československého Counter-Strike by zněla krásně. Samozřejmě pokud se těm našim týmům CZSK nebo tomu týmu, který vyhraje celou Tips for CSGO Bratislava, podaří dostat na to, že bude mít nějaký ten vyšší seed, tak to může být ta cesta relativně krátká. Můžou to být jenom dva zápasy, ale takže to budou tři zápasy, myslím si, že to budou spíš tři zápasy. Tak. Z těch lokálních soutěží tam jako postupují týmy, které jsou klidně od té třicítky do stovky. Ale, jak který, no, je to tam takové. Ale jak jako... které, no, takže já si myslím, že my tam budeme vybírat spíš ty spodní čtyři sídy. Tři zápasy zní jako kousíček, ale zároveň je to docela daleko. No každopádně budeme zvědaví, který z týmů, z československých týmů se dostane tady do té prestižní evropské soutěže. Pojďme si shrnout včerejší skupinu A, kterou samozřejmě podle papírových předpokladů ovládli hráči Dynamo Eklot, kteří nejdříve si poradili s Enterprise 16-12, potom v celkem rychlým večerním zápase porazili 2-0 Entropic Future. Mezitím Entropic Future porazili Sampitive Sport, trošku překvapivě, 16-13, ale byl to velice sympatický výkon od mladíků, ale v uvozovkách možná mladíků Entropic. A pak jsme tam měli ten druhý zápas o bití a přežití, kde se utkali Enterprise, Sampitive Sport. Enterprise tam podlehli 1-2 a opět navázali na takový svůj výsledek z Tips for CSGO Praha, dělené 7-8 místo. No a v neděli nás čeká potom zápas mezi Entropic Future a Sampitive Sport o to, kdo vlastně doplní Dynamo Eklot v Bratislavě z těch týmů ze skupiny A. Dneska je před náma skupina B, ve které se představí, řekněme, česká jednička, i když se nějakým způsobem to trošku už jako vyklá, ale já to budu brát ještě... Se vyklá nějakou dobu, si myslím, česká jednička. Myslíte Kryptovou nebo myslíte někoho jiného? Ano, tomu se ještě taky dostaneme. A já myslím jako Sinners, protože je férový říct, že česká jednička jsou jenom kvůli tomu, že jsou stále úřadující mistři České republiky. A to považuješ podle tohohle, jo? To je zajímavé. Ano, ano. Zajímavé. Máme tady nějakou sezónu. Tips for CSGO turnajů, tak já... To obhájci titulu, řekněme. Ano. Jsou to čeští šampioni. Čeští bez šampioni, debat. Ano. Jo? Ano. Na tom se shodneme. Trojnásobní dokonce. Ano, ti se v první zápas. A z toho rankingu jste uhli nějak rychle. Ale... ale nevím, jestli je to česká jednička, ale jsou to určitě obhájci titulu. Na tom se shodneme. Dobře, tohle debata by byla dlouhá, na vlastní podcast, nevadí, rozjedeme to jindy. Samozřejmě Sinners se hnedka v prvním zápase, který začne za pár okamžiků, utkají s týmem Unity, který vlastně z celé té skupiny B je největším outsiderem. Vedle toho tu potom jsou zápasy nebo týmy Kryptova a Entropic. Myslím si, že tady ta skupina je trošku jinak nastavená, než jsme viděli včera, kde jsme teda sice trošku přemýšleli nad tím, jestli to je skupina smrti nebo ne, ale tady máme jasně daného favorita a jasně daného outsidera. Sinners, Unity. Nebo s tím nesouhlasíte? Ve skupině nebo v zápase tom prvním? No, jak v zápase, tak i v tom, i v té skupině. To ve si trochu nesouhlasíte, teda. Myslím, že nemáme úplně jasně daného favorita. Myslím si, že máme jasně daného outsidera. Myslím si, že Unity jsou tady pasovaní do té role toho týmu, který pokud urve cokoliv, tak to bude velký výsledek pro ně, tak to bude opravdu překvapení. Asi ač nerad, tak musím souhlasit. Já
bych řekl, že od Unity moc ani jako nevíme, co čekat, vzhledem tomu, že těch zápasů taky neodehráli tolik, nedokázali se kvalifikovat na Tip Sport CSGO Praha, tak je opravdu otázkou, v jakém jako rozpoložení vstoupí tady do té základní skupiny, která je pro ně samozřejmě velmi důležitá, ale opravdu i vzhledem k tomu seedingu, vzhledem k tomu jejich výkonnostnímu koši, je to extrémně těžký. Tak. Když už řešíme Unity, tak to je celkem nová profesionální organizace na naší scéně. Ti hráči samozřejmě úplně neznámí nejsou. Spíš by mě ale zajímalo, jak vy na ně pohlížíte, na tu sestavu, protože třeba když si vezmeme první úvodní turnaj této sezony Tip Sport CSGO Praha, tak tam oni skončili v kvalifikaci a vlastně povedlo se jim to až teď na ten druhý pokus dostat se do hlavní fáze nějakého Tip Sport CSGO turnaje. Tak bylo třeba to, že se nedostali do Prahy něco, že zůstali za očekáváním, když to teďkon splní ten standard, kam by měli mířit? Já si myslím, že zůstali za očekáváním spíš z principu toho, že to je profesionální organizace, kde ti hráči mají nějakou smlouvu, hrají na full time. Spíš z tohohle principu zůstali za očekáváním v Praze, než z nějakého výkonnostního. Myslím si, že co se týče, jsou tam samozřejmě ano, jsou tam dva hráči, kteří mají to stříbro z loňského mistrovství, takže z tohohle pohledu samozřejmě to vypadá papírově jako silná sestava. Na druhou stranu, o Lukem jsme tenkrát vlastně vůbec nic nevěděli, to je stále mladý hráč, který má za sebou pár velice zajímavých zápasů, které jsme tady streamovali, ale na to, aby jsme mohli říct, že dlouhodobě třeba bude zajímavým hráčem nebo zajímavým přínosem pro nějaký tým, tak to ještě si budeme muset asi chvilku počkat. Tak ono nenadarmo se jako nesla trochu kritika na Entropy, když se ho zbavili ze své sestavy Entropy Future, protože mu spousta lidí tu budoucnost předpovídá. A jestli se naproti tak ho zastupují Prodigy jako agentura, no. Takže i tam je jako zajímavá konexe na případné jako nějaké postupy. Angažmá v budoucnu. Myslím si, že oni jako umí pracovat zejména s touhletou sortou hráčů, protože tuší, kudy asi vede ta cesta od nějaké tier 3 scény v Evropě směrem výš. Tak na tohle jsem možná zvědavý a zajímavý, ale opravdu papírově si myslím, že jsme čekali, že Unity uhrají minimálně close kvalifikaci v rámci Tips vs. CSGO Praha. To, že se jim na Bratislavu povedlo postoupit, tak čert vím, že to bylo ze třetí open kvalifikace. Jo? Prostě postoupili, dostali se přes close kvalifikaci do skupiny, to si myslím, že je ten úspěch. Jako furt si myslím, že papírově, vzhledem k tomu, jak je ta sestava složená, by jako o top 8 dlouhodobě na té CZSK scéně hrát měla. Teď jenom otázka, jestli to dokáže naplnit. Určitě, měla by hrát toto osmičku, ale to je tím, že v podstatě kolik tady máš týmů. Máš tady 10 týmů. Všechny týmy, které říkám, tady, to má důvod, já jenom říkám. Všechny týmy, které jsou na CZSK, by měly hrát toto osmičku, včetně tak, týmu jako to, Andromeda a tak dál. Dobře, no tak. Tak jsem chtěl být hodný aspoň na začátku dneska. Ne, a to není jako ne, špatný jenom statement, jenom jo? Říkám, že ten argument je lichý. Když už jsi zmiňoval a vypichoval tady Lukeho, tak já se ještě vrátím k tomu přestupu. Nedává to tak trošku logiku, protože Entropic Future Academy sekce, Entropic, ještě jsme netušili v té době, když on přestupoval do Unity, že tady... Ale on nepřestupoval do Unity, to je ten zásadní problém. On byl... Oni ho prostě kikli z toho týmu. Tak, dobře, ok, tak nic. Tak moje teorie toho, že je to pro ně určitý posun jako v tomhle tom. Ne, to nefunguje, nevadí, pojedeme dobrý dál. Dobrý pokus, ale zkusím to. Ne, dobře, jako ty jsi mě zabil, dobrý, děkuji. Pojďme se podívat na Sinners. Protože já tady říkám, je to v mých očích český šampion, teda to i ve vašich, ale ještě jako to, řekněme si česká jednička. To je jednička. Jako fakticky. To je na papíře. Dlouhou dobu, dobře mi dáváte hodně, ale pohodě, proto jsme tady, že jo, já jsem se na to těšil. Dlouhou dobu neomezený vládce tady vlastně jako české scény, řekněme poslední, nebo ten poslední rok ne, ale předtím dva roky to tady prostě válcovali, jak to šlo. V Praze skončili druzí. No. Kde dostali od Dynama Eklot. To je taky na papíře. To je taky na papíře, ano. Příprava, víš jak. Nebo je to tady v hlavě. Chápu. Ale vlastně vy stejně se na ně díváte tak jako, že nejsou úplně jasně daným favoritem v té skupině. Jak proč? Říkáš, skončili druzí na posledním turnaji. V loňském roce vyhráli jeden turnaj, ten největší, ano. Ale jeden turnaj. S jinou sestavou, než mají teď. Kverc zatím ukazuje kvality, se kterými, nebo ukazuje ten typ hry, se kterým tam šel, ale je jasné, že prostě na to, aby dosáhl těch kvalit Neofraga v tom firepoweru, čistě tady téhle, v tom aspektu, kvůli kterému tam v podstatě přišel, tak ještě tam není. Bude chvilku trvat samozřejmě, než se hráči sehrají. Oscar se vrátil na scénu, stále určitě minimálně, když nebudu říkat nejlepší sniper CZSK, tak jeden z nejlepších hrajících sniperů na CZSK scéně a rozšířím to i to na té CZSK scéně. Máme tady samozřejmě zahraniční snajpery, ale myslím si, že určitě minimálně v téhle té skupině, o které se dnes bavíme, tak je nejlepším snajperem. To bez diskuze.
Jakou roli bude hrát to, že vlastně základní skupina nebo ta skupinová fáze typ Sport CSGO Bratislava se hraje online, protože my už jsme to včera trošku nakousli, že Sinners na LANu jsou úplně jiný tým než tady v onlineu. Bylo by pro ně třeba výhodnější, kdyby se tahle ta část turnaje už hrála v offline prostředí? Ne. Ne? No jako tak oni vyhráli, jestli spočítám správně, tak v rámci Vodafone PlayZone Arena jediný zápas furt. Prohráli s Kryptovou, vyhráli s... Dva zápasy. No, vyhrát, ale jako za celý rok a půl, co je otevřená a co jako se tady konali 2-3 turnaje, co hráli, jo? Tak furt si myslím, že by to nebylo úplně... Asi to není úplně friendly prostředí pro ně. To řešíš ale PlayZone Arenu. Nebo no. myslíš, tak myslím to tak, že kdyby se to hrálo jako tady, na místě jasně. Offline, tak si furt myslím, že by s tím měli jako stejný problém, jako můžou mít v tom online. OK, ale já jsem to myslel tak, kdyby se to hrál už v Bratislavě rovnou. OK. Změní to trošku něco v jejich výkonech, v jejich představení? Otázka, jak moc by se to hrálo před fanoušky třeba v Bratislavě, tady tahle ta část samotná, protože ten LAN jako takový, jasně, ale spíš bych to pak rozlišoval na tu část před fanoušky, a na tu část, která se hraje mimo fanoušky. To znamená to, že seš na jednom místě s těmi hráči a tak dál, to si teoreticky, v podstatě to prostředí toho v uvozovkách LANu, kde se to hraje mimo fanoušky, třeba tak, jak se teďka hraje vlastně Major, tak to si do určité míry dokážeš nahradit tady tohle s to tím, že seš někde na bootcampu. Když už zmiňujeme LAN prostředí a samozřejmě Bratislavu, tak je dobrý taky připomenout to, že vy si můžete kupovat vstupenky na turnaj Tips Sport CSGO Bratislava, který se odehraje 27. a 28. května. A vstupenky najdete na webu mchr.gg. Tady vidíme harmonogram celého toho turnaje, my už za sebou teda máme tu uzavřenou kvalifikaci. Teď jsme zhruba před polovinou té hlavní části, před skupinami. Dneska uzavřeme Bčko. Zítra se nám ukážou poslední dva týmy, vlastně, který si to tam rozdají o ten definitivní postup do té čtyřky, protože dneska večer už budeme znát druhého postupujícího do Bratislavy. No a potom 27-28, semifinále, finále. Včera jsme to už nakousli, ale musím to říct ještě jednou, jaký to finále bude. Bude to hezký, Pavle. Bude to krásný finále. Je jako upřímně ten sál vypadá jako naprosto parádně. Konečně si nikdo nebude moc stěžovat, si myslím, letos na sezení na jakékoliv zastávce večer, protože ty křesla jsou prostě na jsou spaní. Křesla. Jsou to prostě parádní křesla. Je to prostě fakt ten nejvymazlenější sál, který tam na Slovensku, ne na Slovensku, ale v Alparku. I když na Slovensku, který na Slovensku je. Počkej, ale když už říkáš, že to je to nejluxusnější, co prostě na Slovensku je. To nejlepší, co Slovensko nabízí. Bude tam takový to sezení, jako měl. Slováci mají dvě věci. Tady tenhle ten sál a Tatry. To je všechno. Okay. A já mám rád teda halušky, ale nevadí. No. Když už zmíníš to sezení, by zajímalo, jestli tam bude takový to křesílko, co měli Joey a Chandler v Přátelích, že si tam sedneš a ono ti to vystřelí na ty nožky. To jsi hodně pamětník už teda. To už možná saháš někam kam. Já vím, no, já už jsem jako docela boomer, no, ale nevadí. Jako. A nebo mám rád Přátelé. Každopádně odpověď, bude to tam nebo ne? Ne. Tak to je skandál. Tak to není moc luxusní sál teda. A říkáš, že na Slovensku. Jsi byl někdy v kině, kde by něco takového. Jo, ve VIP sálech, to je tady na Chodově. Ano, tady na Chodově, ale... to je zrovna shodou okolností. Tady si nemám jo, ale nikdy jsem tam nebyl, pouze jsem to slyšel od vyprávění našich přátel, třeba našeho komentátorského kolegy Miška, který ho tímto zdravíme a odpoledne se těším, až přijde k nám. Pojďme zase zpátky k CSku. Vojto, vidím, že ty máš na sobě mě občas tým jako tři placky, mě tým občas jako nějak jako obdarují, ho? A dneska jsem si řekl, že si vyberu dva piny, které jsem našel doma. A jsou to Entropic a Sinners. A já vlastně jako přemýšlím, jestli jsem si vzal, protože budou dneska v eliminačním nebo winner zápase. Zatím si nejsem jistý, no, jak to naprediku, ale vlastně říkám to, protože bych ten matchup chtěl vidět, upřímně. A dneska Entropic v tom Sinners. Jo, jo. Protože viděli jsme Entropic do Kryptovy, tak je to taková nuda už jakože. A vlastně by mě zajímalo, jak by se s tím Sinners dokázali popasovat, když nebudou hrát proti ničemu, možná až tak konstruktivnímu, jak jsou zvyklí, protože co si budeme povídat, Entropic s tou double změnou, když víceméně trénujete jenom pro Evropu, hrajete evropské zápasy už s těmi novými hráči, tak v tomhle kontextu by mě to zajímalo, protože to může být prostě relativně nepříjemný soupeř. A nebo se potkají v eliminačním zápase a je to vlastně jako bžunda. Bžunda to bude v každém případě, ale není škoda, že by nebylo Sinners Kryptova. Tam na Twitteru bývají kolem toho jako takový zajímavý internetový. Pokud bude, bože. Tak budu favorizovat Kryptovou mimochodem. Ty se z nás ptal totiž jo, na favorita okay. Té skupiny a okay. Já si myslím, že jestli bychom dostali, a vlastně jedno, jestli to bude eliminační nebo Winners match Sinners Kryptova, tak bych asi favorizoval Kryptovou. Jo. A proč? Ty se necháváš trošku unést s těma jejich tweetama, ne? Ne, se nechávám unést s tím, že oni jako na turnaji první zápas dosti nás vyhrají, takže pak ve všech odvetách prohráli, jako je druhá věc, ale tak myslím, že by to mohlo zafungovat i teďka. Oni jsou jako jsou extrémně vyhranější oproti Sinners za poslední týdny a to je zase něco, na čem vy můžete stavit, hlavně když uděláte změnu, kdy přišel Kinzo a podařilo se jim hodně rychle chytit.
Co ale vlastně může být paradoxně pro ně nevýhoda, je ta, že prostě zase pojedou podobný run jako Sampy včera. To znamená, hrají teď jednu BO3, budou hrát BO1 a pak switchují znova na BO3, což je takový hodně nepříjemný, ale zase oni těch zápasů odehráli fakt za poslední dobu řadu, takže by to pro ně nemusel být takový problém. A myslíte, že třeba Sinners už na tohleto vzhledem k tomu, jaký mají soupeře tady v tom otevíracím zápase skupiny B, že už na to tak trochu myslí? Kamaráde, vůbec. Jakože já bych byl v BO1 proti Unity. Úplně přitentovat, jakože to slovo, protože, a ne teďka, já vím, že se budete smát, protože favorit Underdog, jo, chápu to, ale hoši, ten tým nemá co ztratit, jo, no proti jim Sinners, jo, ten prostě jako, a Sinners jsou ti, co teď musí vyhrát, prostě protože chcete jít přes ten winners match, ideálně si tam vysnít to, že se minete tomu Dynamo, protože nechcete otvírat ten turnaj s Dynamem za 14 dní v Bratislavě, to fakt jako nechceš. A tady si myslím, že jsi jako takovej na špičkách toho, co se může stát, protože Krypto půjde na Entropic. A řekne si, OK, kvalitní tým proti nám, si se udělal změny, ale nechceš ho podcenit. Ale o to víc nechceš podcenit tým, který prostě může hrát cokoliv. Může hrát úplně cokoliv. Jo. V pick and banu se můžeš dostat téměř na cokoliv proti tady tomuhle týmu. Na ten se můžeme rovnou podívat na mapy, které se budou hrát, protože my bychom je měli znát. Mm-hmm. A samozřejmě to asi napoví, jaký zápas můžeme očekávat. Inferno, prosím. Já bych chtěl Inferno. Myslíš, že Inferno? Inferno mě baví. Tak nic. Nejsem si jistý, jestli od Sinners uvidíme Inferno. Od Sinners, jako takhle, vždycky je dobrá šance, že se dostaneme na Overpass, jako tu klasickou volbu prostě každé BO jedničky, což nechci přivolávat. Zůstávají nám tam stále Nuke třeba, který si myslím, že by Sinners preferovali. Ale Unity to škrtnou, hello. Takže klasika. Klasická Mirage 2.0. Jako takhle, myslím si, že prostě chytrý tah od Sinners vyškrtnout si to Ferno a tu Mirage s tomu, protože to by, ta Mirage by byl asi úplně ten nejzrádnější flip, do kterého by mohli jít. Anubis, tam jsme viděli Kryptovu do nich vlastně v BO1, jak to vypadalo. A tady si myslím, že opravdu Sinners se asi dočkají toho, co de facto chtěli. No. Já jsem zvědavý na to, co Unity tam předvedou. Bohužel možná škoda pro ně, že ten mapu třeba nemají o něco širší, protože škrtnout Ancient Vertigo prostě fakt znamená, že se jako Vertigo dostává. Sinners, to neštěš, OK, ale ten Ancient je takový, že... Já si myslím, že Vertigo a Nuke musí škrtnout proti Sinners určitě. To určitě, no. A pak Ancient... je otázka to... Tam mohl zůstat třeba do toho posledního rozstřelu. Jako se vyšlo, proč to Inferno a Mirage, no, takže... Overpass, here we go, dneska 4-4, nebo jak vidíme. Overpass 4-4, jdem si pro něj. Co pak máme druhý zápas? No, tam asi ne. Kryptova. No, ta Kryptova, jako mohlo by to padnout. Tam bych možná to Inferno klidně viděl, že se bude hrát. Tam? Fakt? Tak se tam pak dostupujeme. To se necháme překopit za hoďku. Ale ještě k tomu Overpassu, co tam můžeme vidět, třeba ze strany Unity, bude to prostě jenom takový to, že oni si to budou chtít se Sinners rozdat prostě na ferovku, že nebudou nad něčím špekulovat a že to tam budou vystřílet, nebo naopak tam by mohli rozit nějaký svý, nevím, taktický cake, jako úplně, no, jo, taktický kouzla. Já si myslím, že oni to berou jako, řekněme tomu, vzdělávací zápasy tady tohle z toho, to znamená něco, na čem se naučit prostě hrát tady v těch turnajích, jak s tím pracovat se vším. Myslím si, že tady, že by měli připravené nějaké speciální straty proti Sinners, to asi nebude. Možná zkusí nějakou trošku to rozběhat, trošku překvapit třeba nějakou agresivnější hrou, ale nemyslím si, že to bude něco, nějaké super proti Sinners strategie. Takhle, oni hráli Overpass ve všech třech zápasech Closed Quality, přičemž prohráli jenom do Entropic, vyhráli do Sinners Academy a Andromedy. Hodně se tam dařilo Neovi, což asi značí jako jednoznačně to, kde se jim dařilo odchytávat soupeře, nebo kde vytvářeli ten tlak, a sice na midu. Tak jestli by v podobném gardu to fungovalo i teď, to je ta jedna půlka věci. Oni prostě budou mít extrémní ten jako problém, navázat na to, jo? Když dáte entry proti Sinners, fajn, ale vlastně vy potřebujete jako 4 další killy někde nazbírat na mapě a ono to fakt není žádná prča, nicméně fakt pro ně podle mě hraje to, že nemusí být absolutně pod tlakem a naopak Sinners jsou ti, co nemůžou zaváhat. Říkáme to tu furt, Sinners jako jasný favorit tohoto zápasu, potvrzují to i kurzy, které jsou dost jednoznační ve prospěch Sinners, 1-1, tam asi není o čem. Ale co ty další, třeba vítěz prvního pistolového kola? Já jsem ten vítěz, jsem to obhajoval už včera, proč to tam dávám, protože to je prostě... Nebudou startovat Unity na T-side, ale?
Unity. Oni škrtli poslední mapu. Oni škrtali, vybírali mapu, no, to je pravda. Takže budu začínat na T-Set. A jako na tom overpassu bych se tomu asi nedivil úplně, no. Jakože nemůžeš jenom naběhnout do minu, podle mě v pěti z Glocky, no, ale jinak je to... Monster v pěti. Jinak je to docela possible, tak nemáš proti sobě lekrát s Pechinem, tak to asi nepůjde tak snadno. Tam to asi proti bere, tam uvidíme, no. Každopádně Unity plus 6,5, já si myslím, že to bude těsnější, než co si myslí typ sport, že by tam těch 6,5 se mohlo vejít. To v podstatě znamená, že se Unity musí dostat na 10 kol na overpassu. Okay. Na 9, ne? Stačí. 6,5, 9 je 15,5. Jo, půl, promiň, no. Aha, matematika dneska nevyšla znovu. Ale už se hezky dostal k tomu, jaký může být výsledek tohoto zápasu, tak asi ty predikce budou na vítěze jasný, ale... No jasně, Unity vyhrají, no. Pojďme dál. OK. Ale skóre, dobře. 16-11. 16-14. Až takhle. Obou případech Sinners. Ty bereš to Unity. Jako vážně. No jasně. Tak ty už to úplně celý tady zazděl, no, nevadí. Ale já mu to čárkuju, já mu to píšu. Jako, kdyby tohle to ale znamenalo, že tady prostě musíš dát na to... To tady říkáš srdíčkem trošku, 16-14. To je takový jako... A mám ten typ až teď vytáhnout a vsadit to tam před tebou. Za kolik? Za 10 aspoň. Nejsem takový hazarder, ale... No nevadí. Ne, fakt jakože, jako chci vidět to překvapení, včera mi v prvním zápase nevyšlo, tak druhému budu věřit. OK, klasicky Vango věří nějakému překvapení, budeme doufat, že ví, co dělá, že ví, co typuje. Každopádně my jdeme do hry a slovo předáváme komentátorům, kterými jsou Koty a Jafres. Nemusím nikomu nic dokazovat, mě už si stačí jenom dívat. Jediná sázkovka, u které můžeš sledovat všechny zápasy NHL, OKTAGONu a Tip Sport Extraligy. A k tomu samozřejmě také český a světový fotbal, tenis, basketbal, e-sporty, další MMA a spoustu jiných sportů. Tip Sport, největší nabídka sportovních přenosů. Přátelé, příjemné odpoledne z komentátorského stanoviště. Zápas dvou světů. Na jedné straně tým Sinners, úřadující mistr České republiky a stříbrný medailista z Team Sport CSGO Praha. Na druhé straně tým Unity, který se v úvodním turnaji sezóny nedokázal propracovat přes otevřené kvalifikace. Teď, ale kromě nich, zvládl postup i z té uzavřené. Já tady vedle sebe vítám kolegu Jafrese a ptám se na jedno, jak to bude na overpassu vypadat. Zdravím aj ja, tak bude to vyzerať veľmi náročne ako súboj medzi Dávidom a Goliášom, kedy verím, že Vankov príbeh 16-14 by sa mohol priblížiť a poboskať realitu a tým pádom by sme tu mali senzáciu hneď v prvej best of jednotke, ale ja to cítim skôr tak, že by to malo vyzerať podobne ako nám predviedli včera Dynamo Eklo, že v prvej best of jednotke nezaváhajú a na druhej best of trojke jednoducho zničia svojho supera. Ale nechajme sa prekvapiť, pretože len začíname Unity ako nováčik na profesionálnej scéne, ako táto organizácia ešte nefiguruje veľmi často na našich obrazovkách, tak majú určite šancu sa ukázať proti veľmi kvalitnému celku. To rozhodne. A my tady máme sice Luka z Dynama Eklo, stejne tak ako druhého Luka. Tohle je ale presne Luko, o ktorém som chtěl hovořit. To je in-game leader, ktorý má obrovské kvality. Loni vedl tým Esuba, který v rámci mistrovství České republiky dokráčel pro stříbrnou medaili. Ve finále to ale právě na jejich dnešního soupeře na tým Sinners nestačilo. Byla to mapa Overpass, která rozhodla o tom, že Esuba
na konci působení své full-time Counter-Strikeové sekce nepoveze do Esuba Houseu zlatou medaili a Luko tak to dnes bude chtít drobně jiné konfiguraci své sestavy očividně zvrátit. Teď už ale úvodní kolo. Mapa Overpass a Sinners, kteří tady půjdou za defenzívu Unity. Úvodních 15 kolech za útok. No ale hned ze začátku BC, který vypíná levyho, Luka ale z druhé strany úspěšně odpovídá. 15-ročný chalan, ktorý si teraz vykročil na in-game lídra týmu Sinners, dobrý trade zo začiatku, ale je to chalan, ktorý vie nastrieľať kľudne aj 30 kg v zápase, čiže na ňoho sa určite bude naša pozornosť upriamovať celkom často. Uvidíme, aký performance bude mať proti českým jednotkám z minulého roku. A teraz prichádza útok smerujúci na Bčkový side, možno niečo rýchlejšie, Zetko je na to pripravený, ale dokáže eliminovať len jedného jediného hráča. Unity sa môžu ďalej púšťať smerom na Bčkový side, lenže Kverc, tento tiež newcomer do týmu Sinners, má čo ukazovať, čo sa týka individuálneho skillu. Shock Kverc majú Unity už presne na site, presne kde ich chcú mať, lenže príde bombplant a minimálne 8 stovák pre teroristický tým. Luke, jedna hlava, otáča sa, lenže Kverc je presnejší a tým Sinners tým pádom získavajú prvý bod. Luke ale zase vystorčil rušky, zase ukázal, že na téhle mapě s ním zkrátka musíme počítat. Z druhé strany ale dvoukilový Kverc. Nová akvizice týmu Sinners a řekněme takový návrat starých zvyků. Zase návrat do kolejí typu spolupráce Sinners Neofrag. Hra se přesouvá zpátky z primárního VIPa, které minulou sezonu hájil Forcy, spíš na hlavního riflera, kterým bude právě Simon Horák. Oscar tak ve své roli bude jen a pouze plnit, řekněme, takového toho supporta. Spíš AWPčko, které nebude dělat ty playe, ale bude to právě na Kvercovi. Různé player, různé highlighty a zkrátka star player. Podobně jako Neofrag, ono vzhledem k tomu, že Beastik v nedávné době na svém YouTube zveřejnil i nějaké ty voicecoms, tak je tam podoba mezi Kvercem a Neofragem i co se týče hlasu. A hned několik diváků pak tam na to poukazovalo v komentářích. Takže i takováto zvláštnost a vzájemná podobnost mezi jednotlivými hráči. A to samozřejmě nehovoře o kvalitní aimové vybavenosti. Sinners jdu pre rampu, Nitro hneď za rohom. Hráči Unity jsou připravení na to, keby přišli agresivně hrající hráči týmu Sinners, ale Nitro musí být úspěšný hneď proti dvojici. Kverc ho nakonec pošle na věčný spánok a Sinners si opět raz připisují open kill. No, přeci jen ten nákup na straně Unity není úplně ideální, ale díky položené bombě tam aspoň něco je a Luko ukazuje, že i ten Tech9 dokáže na close range posílat nepříjemné hlavičky. Aktuálně 2 killy pro in-game lídra svého týmu. Když jsme sledovali Unity naposledy právě na téhle mapě, Lukovi se neúplně ideálně dařilo, ale ve finále se přece jenom Unity dokázali přes uzavřenou kvalifikaci podívat až tady. A byla to právě mapa Overpass, na které porazili třeba tým Sinners Academy. Dnes to budou chtít zopakovat i s tím hlavním týmem. Teď je to Luke, který chtěl překvapit Beastíka. Konec, ale přeci jenom jeho pík sákačkem na první dobrou nevyjde a nevyjde ani na druhou, protože je to Beastík, který tenhle kill získává. Zetko ještě na Niale Levy dokázal najít okamžitý refrak a 2v2. Levy s Lukem, ale na neúplně ideálních životech. To stejně však můžeme říct i o Bašťovi na druhé straně. Záleží, že či sa pustia pre ten plant bomby v posledných 10 sekundách levy v sajte. No a Sinners budú musieť saveovať. Tak tu vyzerá, že nepôjdu vôbec do retakeu. 2v2 vyzerá byť pre nich risk. A veľká škoda, že Sinners do toho nejdu. No, budú ti dusavovať, alespoň to AKčko. V tomto kontextu to dáva nejaký smysl. A i ta vybavenosť arzenálu do kola s pořadovým číslem 3, tak sa bude hodiť. Umím si představit, že by Beastík tu zbraň třeba mohl přihrát právě Kvercovi, ale i on sám s tou primárkou zvládá hned v několika případech získat solidní killy. Pamatuju si právě na tu pražskou část tohoto turnaje, na tu úvodní zastávku, kde to byl právě Beastík, který tam solidním počtem killů byl schopen opanovat mapu Overpass. Tak třeba něco podobného bude chtít s tím AKčkem nastartovat právě teď, kdo ví.
Ťažko povedať, to bude ešte veľmi zaujímavý zápas. Nečakal som, že Unity budú reagovať hneď v druhom kole, ale vďaka týmto Tech9om sa to celkom otočilo v ich prospech. Nakoniec boli úspešní aj čo sa bomplantu týka, 10 sekúnd pred koncom. Len za mňa veľmi veľkým prekvapením, že Sinners do toho nešli. Samozrejme nejaké rozmýšľanie nad ekonomikou tam musí byť, ale príde mi to, že mohli určite v tom kole zariskovať a ísť do retakeu. Oscar! Veľmi rýchlo proti Lukovi a skúsi to ešte raz, lenže nikto sa mu už tam druhýkrát nebude ukazovať, pretože proti Oskimu hrať nechceš úplne. No, není to přece jenom úplne ideální. Teď se ale podívejme, co tady vymyslí Levi. Z prostoru mezi short trubkou a monstrem. No, zatím pouze pasivní kontrola. Unity teď nepůjdou do žádné přehrané agrese. Teď ale přece jenom Levi odhadluje Beastíka na tom boostu a já jsem tak srovnáno do početní situace 4v4. A hra se zase nějakým způsobem zpomalí. Levi na 22 životech. Teď ale půjde na stage proti Šokovi a i přes limitní stav životu tam nachází svou hlavičku. A Unity i přesto, že přišli v zárodku tohoto kola o hráče jako první, teď můžou pracovat s početní výhodou. Zetko za smoukom, dva hráči mu tam nakráčají na popravu, krásný double kill, Barret Eagle do svojej ruky, kde je skutočný headshot, Levi! Zetko! Kvapky, let's go! Sinners idú bomby! Tohle je ale přesně to, co Zetko umí. Hráči Unity mu na začátku nabídli velmi jednoduché killy směrem do monstru. Ten průchod přes short, to nebylo úplně ideální. A poté parádní práce Zetka na Deaglu. Tohle Jindřich chyba zkrátka umí. Ještě jednou se na to můžeme tady podívat z opakovaného záběru. Reaction shot na Nitra a potom i ta poslední holka, která vyřadila z provozu posledního žijícího Levyho. A jsou to tak Unity, kteří do kola čtvrtého půjdou jen a pouze s vylepšenými pistolkami. Čo je horšie, tak je, že Sinners po takomto niečom môžu ešte na viacej nabrať sebavedomie a viacej si dovoľovať potom proti týmu Unity a zatlačiť ich na tej counterteroristickej strane, vyhrať možno veľkým rozdielom, pretože takéto jednoduché killy proti pištolkám ich ďalej budú boostiť a Unity potrebujú čo najskôr zareagovať nejakým víťazným kolom, inak Sinners veľmi ďaleko utečú. A Kvercam teď dostal nepříjemně pozdraveno od Nia, on sám ale také rozdá poměrně zajímavý damage na úkor hráče Unity Oscar, který se tady zase rozjíždí se scoutou ještě před svým vlastním pádem, kde mi tam dokázal najít úspěšný kill i na Nia. A Nitro, který to tak musel refragovat, to už ale sledujeme pouze dvojici hráčů týmu Unity mezi živými a Beastík, který je tady up close na longu, nakonec ale nebude mít nově příchozí do své lokality. Nitro s Lukem totiž půjdou přímo těmi toaletami a na Kverce si ve finále vyšlápnou. Pro Luka tak to bude i ta tlumená M4, rázem 2v3 o něco hratelnější situace. Na časomíře ještě něco málo přes půl minuty. Hráči ale budou muset jít dopředu. To mladistvé duo týmu Unity ale musí očekávat Šoka v konektoru. Tohle je nepříjemná pozice, kterou Šok no a nakonec vyřeší jedním killem, protože Nitro ten skalpoval Lukeho. Krásadná požičná hra od týmu Sinners, vedeli, že what's to go a nakoniec to aj veľmi dobre prečítali. Dokázali eliminovať v podstate dvojicu hráčov, ktorá jeden z nich bol pripravený práve na ten angle, lenže škoda, že strieľal cez vlastného spoluhráča a to už sa vôbec nezmení. Tu musím vyzdvihnúť Oscara dva šoty a dvakrát headshot, takže topka zatiaľ. Jedna. Unity zase je na pouze v pistolkách, jsou to ty finanční problémy, které bohužel kráčí ruku v ruce s tím, že vyhraješ pistolky, to následné kolo ale prohraješ a pak to vypadá takhle. Navíc i výrazný Oscar dopad na celou situaci má i ten neskutečný Zetku v play, tady ale Oscar, který si chce nabídnout ten ace, nakonec ale Neo, který říká ne a ještě bude chtít pokračovat se svou P250, ale Beastík už se o něj postará a nakonec taky čtvrté kolo putuje do tábora týmu Sinners. Teď ale můžeme čekat už na ten konečně plný nákup týmu Unity za teroristickou stranu a já se těším, co nám tady borci ukáží. Vidím v chatě možno nějaké Sinners Winners. Neviem, uvidíme, zatiaľ to vyzerá veľmi sľubne pre hriešníkov, alias hříšníkov.
takže uvidíme, čo nám ešte Unity, ako nám zareagujú, pretože Sinners sa tu nemusia ani ukazovať, lebo toto môže byť jednoduchá farma, ale Unity musia prísť s nejakým counterplayom a nájsť jednoducho ten bodík, ktorý ich naštartuje opäť späť do tohto zápasu. Šesté kolo. To už je ta situace, kdy Unity pomalu, ale jistě budou muset ukazovat svou sílu. Přeci jenom tohle je možná zápas se soupeřem podobného kalibru, jako byl zápas proti Entropiku. A tam Unity nestačili na téhle mapě poměrem 5-16. Což samo o sobě není úplně ideální vizitka. A proti Sinners tak ten výsledek chtějí určitě odehrát alespoň o něco lepší. Luke tak zahajuje šesté kolo právě svým úspěšným killem na kverce a přesně na toto se mohou hráči Unity začít nabalovat, ale budou si muset pospíšit, protože když jim se zvládnou uskočit ještě nějaké 2-3 bodíky, už to může být problém. To už by byl velmi velký problém, který by museli dohnat jako city-sided mapa, ale uvidíme, že či to dokážu dohnať po výmene strán. Exekúcia smerom na B-čkový side. Shock pripravený na dlhú vzdialenosť, získava hity na polovicu životov. Beastik na short range, lenže ten timing nevychádza úplne ideálne a hráči sa už dostávajú do sajtu. Zatiaľ pada viacej counter-teroristov, dokonca aj Oscar už nie je medzi živými. Z-ko to musí klačovať, 1v4, prvý kill zvláda, bomba ešte stále nie je položená. Až v tento moment sa bude pokladať, lenže tu Z-ko nachádza svoju smrť proti Nitrovi a Unity si pripisujú tým pádom druhý bod. Dobrá práce, Unity. Přesně tohle potřebovali a v ten nejlepší možný moment tak nachází svůj druhý bod. Samozřejmě, někdo mě může nařknout z toho, že ten úplně nejlepší moment by byl po těch vyhraných pistolkách tam s tou dvojkou navázat. Ale lepší než nikdy. Lepší si to připsat teď a mít možnost ballrollovat právě toto získané kolo ve svůj prospěch a naopak třeba omezit Sinners na ekonomice, protože ti teď přichází s nákupem téměř do nuly. Máme tam TM4, máme tam AVPčko, je to tak souboj plných nákupů, ale poté Sinners už z té finanční stránky nebudou to mít vůbec jednoduché, stejně tak jako to neměli jednoduché levy, ale Z-kovou pozici na boostu přečetl na výbornou. Súhlasím s tebou a teraz je situácia 5v4, ktorú Unity potrebujú pretransformovať ku ďalšiemu víťaznému kolu, aby Sinners potrápili s ich nákupom. Lenže ešte stále ďaleko od sajtu, bombu ešte nemajú, tú finálnu exekúciu ešte nepripravujú. Snažia sa to nejakým spôsobom tradiť, čo by nemuselo úplne dobre dopadnúť. Ísť do 1v1 proti hráčom Sinners. Ale pomaličky, ale isto, ako môžeme vidieť na minimape, sa už grupujú a pomaličky zautočia aj na Ačkový site. No, tady pripravený výstík, tu utilitu ale netáha úplne v ideálny okamžik, ale hráči sa na nej přeci jenom podívají. Luke, ktorý tam perfektne zareagoval, a to je přes popnutí toho smouku. A Oscar se šokem, rázem v 2v5 situácii, limitní stav životu hned na trojici hráču týmu Unity, to už je ale bomba položená a Sinners. No nejsem si jistý, jak tuhle situaci vyřeší, protože 2v5 retake to není vůbec nic jednoduchého a i z pozice šoka můžeme odhadnout, že z tohohle se retake zkrátka nevyrobí. Toto je už druhý save, ktorý sú nutení Sinners urobiť počas prvej polovice a Unity sa tentokrát podarilo aj napriek tomu, že stratili celkom riadnu dávku životov, tak stále sú naživé, môžu si zobrať AKčka do ďalšieho kola a samozrejme trošičku sa nabali, čo sa týka financií. Najdôležitejšie je to, že Sinners budú mať jednu automatickú zbraň a snajperku k tomu, čo nakúpia. Nakúpia do nuly, budú riskovať, nebudú riskovať. No, práca s ekonomikou, tu je to samozrejme také, že musíš pošpekulovať, či chceš ísť do risku a forsnúť to, alebo pôjdeš radšej safe. No, to sa dozvíme za malou chvíli. My sa tak ale ešte môžeme pokúchať těmi přesnými šoty jednotlivých hráčů týmu Unity. Vůbec poslední ten Lukův, který pak umožnil ještě díky fragu Lukého směrem na Beastíka projít přímo do sajty. Kolo 8 a příležitost pro tým Unity tak srovnat krok se svým soupeřem. Zatím poslední historie na téhle mapě. Dvě vítězství, jedna porážka. Uzavřené kvalifikaci právě tady na TipSport CSGO Bratislava. Unity s ziskem třetího bodu tak zaokrouhlili celková získaná kola za tento kalendářní rok na 40. Budou chtít ale přidat určitě víc. Tady, ale jo, žádný skillu nevyrobí a stejně tak jako Levy na začátku kola vlivem Oscara, taky on padá k zemi. Navíc šok společně s Kvercem připravení na Lukeho a Nitro aktuálně s Lukem
2v5 proti takovému to nákupu. No, ukazuje se, že opravdu někdy ti stačí i ty dvě primárky a navíc Squirts sympaticky s USPčkem, prostě dva killy. Vyklikal, jak sa hovorí, druhého dorážal to, ale vôbec nemení nič na tom, že Sinners vyhrávajú kolo, ktoré nemali úplne tak vyhrať, čo sa nakúpi týka. Unity im nabeli a verili si, že dokážu poslať práve hráčov Sinners, ktorí nemajú až taký kvalitný nákup na onen svet, ale nepodarilo sa, ale stále Nitro spoločne s Lukom môžu ešte niečo vyskúšať smerom na Ačkový side. Oscar naskoupovaný, prvý shot vyjde a Luko príde pravdepodobne na istú porážku, 50 životov, ešte sa snaží, ale nakoniec to vzdáva. Veľmi veľká škoda, nakoniec si najmä vykročuje Bistik. No to by som nechcel, to by som nechcel. Teda zvuková indicie tam byla více než jasnou o vyskytu Luka. A nejo, jak jste přísně podíval do té webkamery? No jo. Neviděl jsem já například. Tak teď se bude muset takhle přísně dívat i na své soupeře, protože Sinners kole, kdy to nebylo vůbec jednoznačné, tak tady si vyklikali svůj úspěch. Naopak Unity, tak znovu budou muset řešit dvoukolovou ztrátu. Mají ale k dispozici plný nákup, bohužel pro ně to stejné můžeme říct i o jejich soupeři. A dokonce trojice Kalašnikovů za defenzívu. To je fantastická výzbroj, kterou tady Sinners aktuálně mají, vstříc odrážení případného útoku soupeře. A navíc podívejte se i na ty typy diváků. 90% na Sinners, pouhá 10% sledujících, tak to hodila na Unity. Tak už i tohle. To je Vango podle mě. Tady to hodil na to Unity, Jako možné to je, tak určitě sleduje hodně našich streamů, takže huhýky na sásky má. Takže bych se tomu vůbec nedivil. Teď se ale může divit maximálně levě, odkud vlastně dostal Beastík, ale vrtá kromě něho i Nitra. A rázem 5v3 pro hráče týmu Sinners. Unity se zase nedokázali ani probojovat do sajty. Je to šok, který odráží i postup Luka a Luke je společně s ním. Teď budou muset kouzlit, ale padá i slovenský Dominik Maxián a Luke poslední. Teď by musel zvládnout jet na V5. Samozřejmě proti Andromedě na téhle mapě nastřelil killu 1.30. Nejsem si ale jistý, jestli hráči kvalit hráčů Sinners tak něco podobného dovolí. Toto je, ako sa má hrať defenzíva bečkového sajtu. Žiaľ, Unity nabiehali každý po jednom, takže nebol to až taký veľký problém pre Sinners ich nejakým spôsobom za toto potrestať, ale veľmi skalopevná obrana, ktorá vyhráva svoje duely, veľmi dobre sa pohybujú po mape a po bečkovom sajte. Vidno, že to nehrajú prvý deň a že už majú niečo nabehané. No a tu jasne ukazujú dominanciu v tejto best of jednotke. Strašně by mě zajímalo, kdybychom komentovali zápas borců, kteří to hrajou první den, jak by to vypadalo. To by vyzeralo ťažko povedať. Akože pre človeka, ktorý si to pozrie tiež prvýkrát, tak možno rovnako ako toto. No a že by to bola třeba taková ako Counter-Strikeová komedie, nebo něco takového. No, zatím neúplne komický výsledek pro hráče týmu Unity. Je to vidieť tady drobne podľa tých výrazů, že tam proběhla kola, ktorá nebyla tak úplne ideální. Ale samozrejme stále sme před startem 10. kola. I proto tak Luko zavolal po taktické pauze, bude chtít namotivovat své spoluhráče a případně vymyslet, co vlastně proti Sinners zafunguje. Teď ale jsou to pouhé pistolky, které tady mají k dispozici a je to tak týmový postup. Hráči ve čtveřici případu míří do konu a pouze Nio se bude nacházet na východu z té rampy. Tak, nakonec hodně rychlý postup hráčů týmu Unity, Oscar ale vypíná Nitra, ještě tasí pistolku, která stačí na Luka. Luka sice refraguje, ale tady už je připravený Aquare za své mákáčko a tohle bude double kill z jeho dílny. A jo, poslední, 35 životů, clean and easy kolo, prosím, to sice nebude, padl Oscar, ale to AVPčko si troufám říci, že buď bude savenuto, anebo nakoupeno, protože tam ty peníze prostě jsou. Nakonec to vypadá, že Quartz tady bere sniperku. Tady by ale teoreticky ještě up close mohl drobně zklamat z toho duelu, ale je tam Beastie, který tohle celé pohlídá. No a nakonec savenuté 3 AKčka a VPčko, tak tady si se zkrátka zase znova nabaštili kapsu. Tak, jako hovoríš, velmi jednoznačné a čisté kolo, no, nebylo to úplně clean. Ale čisté kolo v podstate od týmu Sinners len so stratou jediného hráča. Vyzeralo to veľmi jednoducho, tie killy proste hrali to proti pištoliam, ale ďalší bod, ktorý si dokážu pripísať, ale nie jeden jediný bod ich delí od toho, aby vyhrali prvú polovicu. Už len to, ako sa im darí, sa odráža na ich bankovom konte, o ktorom som to rozprával, že mohlo by byť aj úplne na rozdávanie.
Kverc ide dopredu, ale toto bolo až príliš agresívne, nakoniec to bolo potrestané, ale Oskar veľmi dobre a promptne reaguje na smrť svojho spoluhráča. No a teraz musí prevziať oťaže tej možno agresívnej hry, pretože Kverc už nie je medzi živými. Početně srovnaná situace, 80 vteřin do konce 11. rundy. Moment, kdy Unity stále aplikují velmi pasivní hru, ta se ale vyplácí. Zetku byl až příliš proaktivním prvkem celé defenzivní situace týmu Sinners a Neo si na něj dokázal počíhat. Beastík ale z druhé strany vyhrává svůj duel v konektoru a aktuálně tedy jsou to Sinners, kteří mají kontrolu alespoň nad touto částí mapy. Stejně tak jako nad vodou na shortu. Levi, ten se ale vynořil z monstru, nicméně Shock si tohle pohlídá zas a znova. Unity tam měli k dispozici tu početní převahu, ale v celkové konstelaci hvězda situací to zkrátka zas a znova nezafungovalo. Teď tak naopak Lux s Niem budou muset řečit tlač a to nevypadá úplně ideálně. Lux totiž padá na Beastíka a Neo. No. Jedna V3 s Vipem. Bomba sice na jeho zádech, ale nejsem si jistý, co tady aktuálně bude vymýšlet. Unity to skúšali zahrať pasívne, ale videl si, že OK, niečo potrestali, Kverca potrestali, Zetka potrestali, ale nakoniec toho nie je položená bomba, nie je vyhrané kolo. No, ja by som očakával, že zoberú ďalší taktický timeout a skúsia možno nejakú naplánovanú exekúciu, vyhádzať nejaké granáty a skúsiť to nejakým spôsobom prestrieľať spolu, pretože jednoducho po jednom to nejde, ani pasivita, že potrestajú Sinners za ich agresiu. Vôbec to zatiaľ nevychádza pre tým Unity. No a stále budeme musieť čakať na to víťazné kolo, pretože teraz to už sú 4 kola v rade. Pre tým Sinners eSports prvá polovica vyhraná už 8. kolom, takže zatiaľ sa prekvapenie nejedná, nekoná a Unity zatiaľ hrajú taký zápas, ako sme očakávali. Jistota tedy vyhrané poloviny, uvidíme, jak na to zareagují hráči Unity. Mají k dispozici to Hero AWP a my už jsme viděli, že ta savenutá primární zbraň tak může výrazně pomoci v kontextu celého kola. Teď je to ale Kverc, který proaktivitou překvapuje hned dvojici hráčů, to vypodropuje k zemi, ještě nachází hlavu na Luka a Luko, který tady aktuálně vypíná Kverce. Uvidíme, co Nitro společně s tím ještě zvládnou. Je to 2v4 a oba jsou vybaveni primárními zbraněmi. Tak jsem zvedavý, že jako to bude vyzerať ještě Luko. Vystrelil svůj shot, Zetko jde dopredu, jeden kill a ještě zkusí. OK, trošičku se zahral s Lukom, ten mu posílá guľku mezi oči, ale Oskar je tam, aby to zobral na serióznější nôtu a už ukončil posledného žijúceho hráča týmu Unity. Sa můžeme pozerať na čerstvého otecka Oskara a jeho syn, který se volá? Oskar. Nice, to je perfektné. To je geniální. Stejně tak jako Kvercův aim, aktuálně ty 3 killy, které tam dokázal poslat, tak velké chuťovečky, které si nabídl a které je poslali aktuálně na 15 získaných killů. Daří se i Oskarovi 15-6, tohle je přesně to vipo, které chceš mít na své straně, které má killový impact a je vidět, že týmu Sinners tak se tohle hodně daří. Na druhé straně Neo, ten se k tolika příležitostem zatím bohužel nedostal. 2-9, to jsou smutná čísla pro tohoto snipera. Teď ale Levi, který vypíná Zetka, Kverc ale reaguje dobře z druhé strany na Neitra, takže velmi rychle ze strany Sinners srovnáno do 4v4. Unity zase budou muset objevovat nové kousky mapy, protože ta kontrola není 100%. Jo, máš jednoho borce nahoře na playgroundu, který myslí celou. Ale trojice hráčů na Bčku, Levi navíc padá, tahle pozice Kverce nebude odhalená, Neo připravený ale na refrak. Tady je ale Oskar připravený s Vipem, zase však velmi pohotová reakce ze strany druhého týmu. A Unity, tak tohle celé zvládli ještě nakonec ukonejšit alespoň do 2v2. Ale je veľmi náročná pred nimi 2v2, rotujú cez celý svet až smerom na long, až na Ačkový side, kde zatiaľ Sinners o tejto rotácii možno len tušia. Zatiaľ vidíme Beastíka, ktorý prerotuje na Ačkový side a ten možno ešte bude včas na to, aby zabránil hráčom Unity úplne sám položiť bombu. Bol by to celkom pekný play, ak by zvládol Lukama, napríklad nahitovaného na 25 životov, ale obidvaja teroristi idú pospolu a videli sme, že Unity majú schopnosť sa refragovať.
tak ale veľmi pomaličky a potichučku, 20 sekúnd, ešte dostatok času. Ako náhle začne bomb plan, tak buď Bystik pôjde dopredu, alebo počka na svojho teammatea Luke za rohom. Dobrý headshot proti mladičkému hráčovi, ktorý mal 100% životov a Luko je v 1v2 a dokonca prichádza jeden hráč do chrbta. Neviem, či to bude Luko úplne očakávať, posledných 5 sekúnd bude stikovať bombu a ešte dokonca sa dostane do klačového momentu, v ktorom už nič nezmôže. Šok to nádherne spravil a Sinner získavajú 10. bod. Sinners na desíce a dvouciferný výsledek, který aktuálně nejenom že visí ve vzduchu, ale hlavně visí na samotném scoreboardu. Bohužel Unity spočívají stále na trojce, aby to opravdu nevypadalo, že na téhle mapě skutku. A počet svých kol pouze zaokrouhlí na 40. Protože od té doby, co jsem vyzdvihnul právě tohle číslo, tak Unity tak bohužel nějak ztratili tempo. Je to veľká škoda, že sa nám ten zápas zlomil hneď v začiatku, ale ja si myslím, že to bol hlavne ten quad kill, tuším, že to bolo teraz od Kverča, ktorý zadelil hneď v 3. alebo 4. kole, čiže to už roštartovalo, následne Sinners a idú ďalej bez rešpektu pre svoj cieľ, jak by Rytmus povedal. No a opäť raz máme opening frag pre hriešníkov. Zetko na to doplatil trošičku so svojimi životmi, ale ďalšia eliminácia, ktorú získava do tábora Sinners. Máme 5v3 a Unity opäť raz ťahajú za ten kratší koniec. Zase to pro ne nevypadá úplne ideálne. Začátek kola, ktorý si opäť podmanili hráči Sinners. A teď vyčkávání na jednotlivé duely. Vidíme, co tam Nitro společně s Lukem budou schopni vykombinovat, no. Minimálně Luke nezvládne vůbec nic. Oscar totiž tam přichází na svém AWPčku, padá i Nitro. Pro něj si tam dochází kverce Luko, 1v5. Tak teď by musel ukázat obrovskou sílu a zkušenosti. A nejsem si jistý, jestli ta 1v5 je z jeho strany reálnou. To by musel být Kinder Surprise, aby se toto podarilo, ale jedine možno, že hráči Sinners opustia sajty a nebudú ich chcieť retakeovať následne. Ale tu stačí jeden jediný shot od Oscara, ktorý celé toto kolo ukončí. 11. bod získaný a už ani pomaličky neviem spočítať, koľko kôl majú hráči Sinners za sebou. Ale je to už celkom dlho, kedy Unity nevyhrali žiaden bod na svoju stranu. No a je to ťažko povedať, no už sme to tu zopakovali one-sided, možno. Ale čo, zase nemôžeme sa čudovať týmu, ktorý je na scéne len chvíľočku, že by potrápil možno nejak výraznejšie Sinners. A tak tá imena nejsou vôbec neznáma, opírá sa to o Luka společne s Niem a Levim. Bohužel sa nedaří úplne ideálne zasadiť veci do kýženého kontextu. Niová fazóna pro dnešní zápas možná podobne vydařená ako jeho přestup do týmu Enterprise. Zkrátka sa to nevyvedlo a nedaří sa mu úplne za ta tečka ani nyní. Teď ale rozběh směrem do Bčkové sajty doprovozený nejakou tou utilitou, ktorá ale má možná nabejtiť nejakou tú rotaci hříšníku. Hráči ze strany Unity totiž hned v trojici zástupců už míří přes long. A to tedy logicky do horní a tady Ačkové sajty. Kverc už jump spotuje a možno, že aj výzve svojich oponentov, že 1v3, halo, idem tu po vás, ale bude v obkolesení teroristických hráčov, tu nemá vôbec žiadnu šancu, pretože prichádza Luko, ktorý ho nakoniec nachytá do chrbta a štvorica hráčov Sinners proti petici teroristickým hráčom, ktorí sa už nachádzajú na Ačkom v sajte. Oscar dvakrát misuje no scope a dostáva do ešte ťažšej situácie hriešníkov a toto vyzerá na kolo predtým Unity, aspoň ten záver vychádza, tá bodka za prvou polovicou tam môže prísť. Přesne tak, 11-4, tak ale vyhrávají tuhle úvodní polovinu mapy Overpass hráči týmu Sinners. Příroda je plná zázraků. Red Bull vám dává křídla. Já už nemusím nikomu nic dokazovat, mně už si stačí jenom dívat. Jediná sázkovka, u které můžeš sledovat všechny zápasy NHL, OKTAGONu a Tip Sport Extraligy. A k tomu samozřejmě také český a světový fotbal, tenis, basketbal, e-sporty, další MMA a spoustu jiných sportů. Tip Sport, největší nabídka sportovních přenosů.
Vítajte späť, dámy a páni. Prvá polovica nám skončila víťazne pre Team Sinners. Aké to prekvapenie, hlavne tu vidíme hneď z počiatku, že Zetko poriadne potrápil Team Unity a viezlo sa to tak takmer celú prvú polovicu, kedy Sinners mali jasne priebeh prvej polovice pod kontrolou. Pevne verme kvôli tomu, aby sme videli vyrovnaný zápas, že tomu tak nebude po výmene strán a že Unity nasadnú na toho pomyselného koňa a docválajú si za vyrovnaným zápasom a možno, že aj po výmene. No, teď by museli ukázat, hráči Unity je opravdu velekvalitní counter-terroristickou stranu. Hráči Sinners ale samozřejmě nejsou žádnými ořezávatky ani za útok a teď budou chtít ukázat svou silnou teroristickou stranu. Zatím ale pouhá pasivita, kterou se prezentují, nic vyloženě proaktivního a jsou to tak hráči Unity, kteří minimálně stran levého tak možná drobně ztratili nervy na pouhém vyčkávání. Ale ne, solidní kontrola prostoru playgroundu, hráči už se ale nachází na samotné midu, ale levy zase může zahrát ten nepříjemný faktor hry dozad. Tady s tímhle nevypadá to, že by se nerozpočítali. Skar, který ještě něco málo kombinuje s utilitou, ale zatím ne a ne nám tady hráči připravit nějaký ten první duel. Levy zase se neotáčí úplně správným směrem, ale co nevidět, by tam měl najít inicie, ale jeho možná až přílišná pasivita, tak mu zatím nedovolila ukrojit si byť jen jediný skal. Teď už ale posílá úvodní hlavu na šoka, hodně dlouho si tam seřizoval mířidla tak, aby to byl 100% zásah. Teď ale Neo, který bude schopen pomstit nepřesnost baštíka a Kverc, který tak musí refragovat alespoň na levého dozad. Tady ale Nitro. Během Oscarovy pasivity v konektoru, tak se dokázal velmi dobře dostat do pozice. Zetko tak kvůli tomu padá k zemi. Kverc ale dokázal najít tu odpověď. Luko, tohle bude nakonec kolo pro Unity, protože se přidává Inio. A velmi solidní práce, tohle si Unity pohlídali. Ano, ano, velmi dobrý začátek do druhé polovice. Možno menší chybičky od týmu Sinners, které si vypichoval počas akcie, ale aj takéto kola musí přicházet. No a Unity trestajú Sinners za menšie zaváhanie, čo sa týka pištoľového kola a možno nejakých nepresností, ktoré mohli o čosi lepšie výjsť. No Neo, krásny headshot, taktiež Luko a tu už to bola samozrejme dokončovačka, kedy hráči Unity boli pripravení na Sinners, ktorí bežali smerom na B-čkový side, ale neúspešne, dokonca neprišiel ani plant bomby. Tým pádom Sinners sú nútení ísť len do lepších pištolí a tu si Levy môže nafarmiť jeden kill, ale naviac to nestačilo, lenže Neo hádže triple kill, dvoch zabíja nejdom a môže dokončiť aj quad killom toto kolo, lenže Zetko bude presnejší ako Neo a zakončil jeho Berserking na kole číslom 17. A já si myslím jistý, jestli tam neotasil pistolku, aby tam byl nějaký výraznější finanční bonus, ale teď už je to úplně jedno. Nitro se totiž postará o koncový rezultát tohoto kola v podobě 6. bodu pro Unity. A ti se za defenzívu přeci jenom dostávají do tempa. Začínají se zahřívat, no a uvidíme, jestli třeba uspějí i proti plnému nákupu, protože samozřejmě až tady se bude lámat chleba. Tak tak, no ten plný nákup je dost důležitý, aby hráči Unity vyhrali, jak se chcou dostat ještě bližšie k Sinners. Pokud se jim to nepodarí, tak to neveští nič dobré. No a Sinners môžu potom tým pádom pokračovať v tej neskutočnej jazde, ktorú nám predvádzali v prvej polovici, kedy získali tých neskutočne veľa kvôl v rade. Tuším, že 7 kvôl v rade získali Sinners, ak sa moja matematika nemýli. Beastik teraz proti Levimu. A je to 5v4, ktorá bude favorizovať práve Sinners eSport a dokola číslom 18. To by bol ich prvý bod po výmene strán. Beastik si počkal na Nia, prekvapivá pozícia, nakoniec nebola až taká prekvapivá. Beastik eliminuje ďalšieho zo svojich protihráčov. A zatiaľ táto rozoberačka obrany týmu Sinners vychádza na výbornú. No, Sinners nikam nespěchají. Víš, že si tohle můžou jen a pouze pohlídat. A i podle toho tak vypadá prozatímní přístup k jednotlivým situacím v rámci soubojů plných nákupů. Nebo lépe řečeno takřka plných nákupů ze strany CTček, tak by tam určitě byl prostor pro zlepšení. Luk totiž s MPC, zbytek jeho spoluhráčů naživu tady na FAMASech. A exekuce do Ačkové sajty. Tohle je správné rozhodnutí. Tam se totiž nenachází vůbec nikdo z dat defenzívy a v tuto chvíli. Tak se Sinners
asi co nevidět mohou přivítat se svým 12. bodem. Tady do toho Unity totiž nemají žádnou šanci zasáhnout. Minimálně co se týče toho plentovacího procesu. A Oscar, který možná ještě bude chtít překvapit nějakým tím lurkem do týla soka. Ano, on hledá nějaké ty exit killy, aby vylepšil pozici Sinners do dalšího kola. Žádné automatiky proti sebe nechce, ale zatím neúspěšný při svojom hante a je tu úplně sám, takže ak nakráča do nějakého nepříjemného krosu, tak by to mohl velmi rýchlo lutovat, lenže našel Nitra nekompromisně, bez toho, aby Nitro vůbec věděl, odkiaľ prichádza Oscar. Luko vyzve Oscara, Oscar další nekompromisný headshot. No a Luko vie, že už proti Oskimu asi veľmi nechce ísť. Do tretice. No, otázka je, jestli sam ešte do toho nepřimotá šok, ktorý bude klírovať tento prostor. Nakonec ale časová výseč po konci kola už je také minulosti a Sinners tak zase odskakují na dvojnásobek toho, co zatím dokázali nastřílet hráči Unity. Ze jejich strany to... Tam prostě nejsou peníze na nějaký ten ideální nákup. Tady to zase pro Unity nebude vůbec snadné. Jasně, na nějaké ty primárky tam logicky bude. Nějaký ten loss bonus tam samozřejmě byl. Ale ne natolik, aby si všichni hráči dovolili tu primárku. A navíc ani AWPčko. Tam zkrátka nejde nic. Mě připomínají Sinners jako keby stroje, že jednoducho jdeš a posíláš hlavy. Kde jdeš, mají dost času na to, aby si namierili na hlavu. Že za mňa akože veľmi krásne posielajú, deliverujú tie killy a aj Oscar ukázal veľmi čisté hlavy pri tom hante. V predošlom kole sme videli aj dokonca spomaleného záberu, za čo ďakujeme produkcii, že máme možnosť vidieť aj spätne takto spomalených záberoch tie najkrajšie momenty. No a Sinners ďalej pokračujú, dvojnásobný rozdiel bodov 12-6, momentálne skóre, oveľa lepší nákup aj v kole číslom 19 pre hriešníkov a tí budú postupovať smerom k Ačkovému sajtu, minimálne Kverc, ktorý má pripravený kalašníkov vo svojich rukách a je pre ňoho možnosť žiariť, lenže Levis na ňo čaká, dobrý je čo proti Kvercovi, ktorý si už v tomto kole nezahrá, veru, že nezahrá. No a otázkou je, jak moc dlouho si ešte zahraje Oscar. A nakonec to bolo vyřešeno pomierne promptne, Luke tam totiž dokázal doklepnúť svého soupeře na dvou životech. Padá to, že ale i Beastík se šokem tady budú chtít najít nejaký úspěšný refrak. To se tady v rámci toalet povede, stále ale početní výhoda pro hráče Unity. Teď je to 4v3, ve které hrají. A hráči, kteří pouze číhají na fate toho smouku. Jo, na té zrádné upclose pozici. Tohle se nikdy nehají vůbec srat. No a nakonec jeden kill z toho padne. Navíc je hlava na Zetka. A Luke teď bude tím defenzorem Ačka. Kolem celého se bude tohle všechno točit. No a Zetko nakonec padá. Pístík ale refrakuje na Luka. 1v1. Na jedné straně Nitro s 5-7, na té druhé in-game leader týmu Sinners a tady Beastík. Také souboj mládí s toho něco zkušenějším pardálem. A Nitro si to tady zvládne vyklikat a svým 6. killem zápasu získává 7. bod pro Unity. Ano, takýto klačový moment určitě může Unity posunout někam v tomto zápase a že takto by mali vyhrávat čo najviac klačov. Vidíme, že hráči Sinners týmto vůbec nejsou spokojení s outcomem tohto kola, určitě nečekali, že dostanú takto vyklikáno. No a veľká škoda je pri tejto exekúcii Ačkového sajtu, že Beastík nedostatočne rýchlo zareagoval, aby zachránil Zetkový život a následne tu sa asi nemáme ani o čom baviť. Rýchle kliky na hlavu a 5-7 nie nadarmo je mojou obľúbenou pištoľkou. No také si v poslední době přivykám práve na túhle zbraní. Je vidieť, že ale Tomáš Nitro Kočík tak ukázal svoje kvality. Že to není jenom o nějakém zvykání si, ale že zkrátka téhle pistolce věří a zvládl to na výbornou. Aktuálně 18-letý slovenský zástupce barev týmu Unity. Který tedy ale bude muset se svými kolegy i do kola 20. bránit jednotlivé pozice mapy proti kvalitnímu nákupu týmu Sinners. AWPčko navíc na Oscarovi a ten bude chtít předat určitě více než 21 zásahů. 30 minimum na Oscara, ale zatiaľ mu to krásne lepí aj zákačkom, aj so sniperkou. Čaká momentálne na zvedavých hráčov Unity, ktorí mu môžu nakráčať do monstru, ale to by ich samozrejme stálo život, pretože Oscar veľmi neodpúšťa a druhé strely väčšinou neposiela. Tu v tomto súboji vyhral Luko proti Šokovi, dobrý začiatok práve pre tým Unity. A opäť raz je to in-game leader Unity, ktorý začína na tú správnu nôtu, lenže bude hantený Beastíkom.
Lenže ten nepôjde už príliš agresívne proti Lukovi a ten môže hrať nejaký playmake do chrbta, lenže či bude dostatočne rýchly. Kverc, Zetko krásne čistí, Barely krásne čistí aj ďalšiu pozíciu na bečkom site a Sinner sa tu môžu teraz pohodlne usídliť, položiť bombu, Oscar nemisuje proti Lukovi. Backstepera eliminuje a možno, že príde ešte nejaký backstep, ale tu pri Hunte Beastik získa ďalší kill, ale vy nemá šancu ísť do retakeu. Toto bude 13. bod, dámy a páni, pre tým Sinners. A pomaličky, ale isto sa nám možno končí aj prvá best of jednotka dnešného dňa. Sinners, tahle mapa sedí, i co se týče SA Advanced, tam v tom celkovém součtu zatím mají rekord 5 vítězství, 2 porážky. Na úvod sezóny přejeli Dynamo Eklot právě na téhle mapě výsledkem 16-2. Poté si poradili s týmem Step 16-4. Zatím ale poslední zápis Overpassu v těch červených barvách, kdy na Masonic nestačili ve 30 odehraných kolech, a tedy logicky poměrem 14-16. Oproti tomu tým Unity Gamy SEA Main 4-5. Na Overpassu také ostatně začali úspěšně tuhle SEA sezónu. 16-6 tam vyhráli proti týmu Munich eSports. Dále už ale Overpass zase v tom negativním slova smyslu, když ve svém zatím posledním zápase před dvěmi dny prohráli proti Spartance EU 10-16. No, treba nejakým spôsobom sa vrátiť aj práve na tú esejku, lebo no, z posledných 5 zápasov 4 prehrať, to som povedal tu najškarečšiu štatistiku, aká z tých posledných tých zápasov môže prísť. No a no, potrebujú... Ešte z posledných 5 by mohli prohrať všech 5, to by bolo ešte horšie. No, to by bolo horšie, alebo keby som bral poslednú štatistiku, že posledné 2 zápasy prehrali. Ale tu sa môžeme hrať na hociaké štatistiky, dôležité je, čo nám budú predvádzať práve na tomto turnaji, na najväčšom domácom turnaji. No a Sinners zatiaľ predvádzajú taký výkon, aký sme očakávali. Oscar fraguje, to je veľmi dôležité, Kvet taktiež, takže začiatok určite fajn a uvidíme, ako sa im bude dariť v ďalšej best of trojke, ktorú dneska dosť s veľkou pravdepodobnosťou budú hrať s jedným z dvojice Entropic alebo Team Kryptova. No, více než pravděpodobně. Tam to je 100%, uvidíme, který ze soupeřů a tam spadne. O, VC, který ale padá, spíš jako nějaká ta zásahová jednotka směrem do Bčkového sajtu. Stejně taky Shock se tam dokázal dostat ke svému 7. killu mapy, takže zase si KDčko vyladil na hodnotu rovné jedničky. Tím ale složité hledat podobná čísla u některého z hráčů týmu Unity. Tam se nikdo nenachází v zelených číslech a je vidět ten jasný rozdíl na herním serveru. Zatímco Sinners tak kráčí i díky roztěkané bombě pro svůj 14. bod, tak Unity na Lukovi a Neovi budou pouze asi zůstávat pasivně na těchto pozicích. Tady už zkrátka nic nevymyslí. Maximálně nějaký ten šťastný kill by tady mohl přijít v úvahu, ale i vzhledem k pohybu jednotlivých hráčů vidíme, že tady maximálně o život může přijít Šok a ten je dostatečně daleko od jednotlivých aktérů. 14. bod prichádza po výbuchu bomby. Sinners už len krôčik o to, aby ukončili prvú best of jednotku v skupine B víťazne. Ešte v rýchlosti ďalší masaker, ktorý nám predviedli na Bčkovom sajte. Získavajú body ako na bežiacom páse, no a Unity zatiaľ ešte možno ani do posilky neprišli. Tak ono, zrovna Neocovým tak teď hodne cvičí, tak ten už možná za sebou nejaký ten dnešní tréning má. Teď ale samozrejme bude musieť ukázať místo svých bicáků spíš rýchlosť prstu, aby byl schopen tam něco nastřílet právě s 5-7 proti svým soupeřům. Tady ale Kverc na bečkovém sajtu drobně atypicky misuje, nakonec ale spraví reparát směrem na Nitra. Ještě je to Luke ve vodě, který jej tady ale bude očekávat, ten kill nakonec směr na Kverce získává, Šok však odpovídá na Nea. Zetko navazuje právě na Lukeho do vody a Oscar tohle celé holdí z konektoru. Luko tak padá k zemi a Levi v 1v4 situaci se svým díglem. Je to ale hráč, který má, co se týče kooperace s touto zbraní, také velmi dobré vyhlídky. Zetko už jej ale zahlédnul, hráči se dost přesně ví, kde se nachází i poslední soupeř, který je ještě mezi živými, no a Zetko tak nakonec zaokrouhluje vyhraná kola týmu Sinners na celkový počet 90 v tomto kalendářním roce na tuzemské scéně. Veľká gratulácia za takéto číselko, no a poďme ďalej, pretože možno nás čaká posledné kolo.
Sinners versus Unity. Ty ani po výmene strán nenašli recept a nevedia stopnúť Sinners pred akciami. A tu vidíme kvôli čomu tie opening fragy a tá ostrosť, ktorú majú Sinners a presnosť. Rád by som videl možno štatistiky headshot rate Sinners hráčov, že ako sa im darí, čo sa týka tejto štatistiky, že kto tam má najväčší headshot rate spomedzi hriešnikov. A můžeme se na to samozřejmě podívat, ale Kverc mezi tím odchytává Lukeho Luko, ale z druhé strany zvládne najít tu odpověď, takže hráči podobní nikem, tak si to teď tam solidně vyměnili. A je to právě Kverc, který otevíral tohle kolo, který tam má nejlepší headshot rate, nějakých 73,68%. Zetko tady ale nachází dva killy, Levy odpovídá na Beastíka. 3v2, početní výhoda Sinners, ale srovná na Niem, který zase překvapuje z téhle nepříjemné pozice. Zase byl v zádech Šoka a ten absolutně netušil, odkud vítr vane. 2v2, Zetko Oskar na straně jedné, na té druhé, Levy společně s Niem. Oskar, který už se tady snaží dostat k bombě. Levy ale up close, tady klidně může překvapit Oskara, což se i děje, a Zetko bude muset klačovat 1v2, aby byl tlo 23. kolo tím posledním. Úvodní kill zvládá, 19 životů, se kterými může pracovat, proti němu však na plném health baru. Zetko si ale šikovně bere AVPčko, jako by tušil, že tohle může být stupenka přímo do vítězného zápasu. Nio čaká, Zetko už je na bečkovom položisku, môže začať plantovať bombu a Nio bude musieť rotovať tam, stratí zo pár sekúnd. A čo je v jeho neprospech je, že nemá žiadne defusky, tým má smoke, ktorý teoreticky môže hodiť na bombu. Zetko bere do svojich rúk sniperku. Čo sa týka tých životov, je to logická voľba, ale musí trafiť svoj shot inak. Nio klačne tento moment a získa 8. bod, lenže Zetko je pripravený a ukončí túto best of 1 sériu strelou rovno do těla. 16-7, tak výsledkem tohoto zápasu a Sinners tak zatím neporažení týmem Unity v této sezóně, ale pravda, první vzájemný duel, první BO jednička mezi těmito dvěma týmy a i ty ambice byly jednoznačně větší na jejich straně. Kvality se tak zkrátka ukázaly a jednotlivé vyhlídky potvrdily, zase se však ukázalo, že Vango je totálně deluzionální. Je to pravda, nebudem sa o tomto vôbec hádať a som zvedavý, že čo nám ešte poskytne počas pozápasovej analýzy. Určite sa nezabudnite pozerať aj práve na tú show, ktorá je medzi zápasmi, pretože nielen na hernom serveri, ale aj na analýze desku to niekedy poriadne horí. No, 8. mapa Overpass v rámci bratislavské zastávky, tak zná svého vítěze. Stejně tak tedy známe i prvního postupujícího do zápasu vítězů v rámci skupiny B Tipsport CSGO Bratislava hlavní části. My se ale pojďme podívat už za našimi analytiky, kteří rozeberou, co přesně Unity chybělo k případnému úspěchu.